aspoň na tentokrát, ať nedostaneš takovou bídu jak minule. Prosím, Petr, na té trénovat nemusím. Co si jdeš, zase reálek. Reálek, klasiku, ty barcičku. No, ty si píš, jo. Dostaneš. Dáme to na 5 minut, ať se tolik netrápíš. Už se tam veze. Tak okay. Čum, sensuček a pojď, pojď. Huuu. Ty vole, go mitch, nice. Pojď, pojď, pojď. No. Ty vole, šimaria. Hej, to není možný. Penalta ne, si děláš srandu? Jo, je tam, nádhera. To si nenechám líbit. Jednu pentli jsem mu tam sice nechal, ale zbytek zápasu jsem byl dominantní. Halma, pojď! Oh, ježišmarja! Jedna jedna, klapče. Ty jsi náhodák, to není možný zase. Nazdar. Ronaldo. S Ondrou jsem hrál několikrát a vždycky dostal hrozný klepec, takže na kameru jsem ho musel nechat vyhrát. Měli jsme tady horší podmínky, museli jsme ten projektor postavit dost úhlu, ale dalo se to tam manuálně donastavit, takže jsem fakt čuměl, jak ten obraz je super a byl rovný. Jednu chvíli jsem chtěl zasnout, ale když jsem viděl, jaký je obraz, tak fakt nebylo potřeba. Tenhle projektor můžu doporučit všem hráčům.